Máme tady dalšího hosta a tím není nikdo jiný, než můžu říct šéfredaktor Pavel Hlávka, Svobodný vysílač CS. Říkám to správně? Ano, je to správně, akorát s tím šéfredaktorem bych to nepřáněl. My fungujeme trochu jinak, já jsem dneska ohledně toho měl zrovna interakci. Svobodný vysílač nemá žádnou hierarchickou strukturu. Každý studio je autonomní, soběstačné, nezávislé. Takže všichni jsme šéfredaktoři a všichni nejsme. Dobrý večer. Skvělý. Tady tě zdraví Láďa ještě. A Láďo, polož otázku a já si tady jdu ještě hrát s grafikou. Položím otázku, dobrý večer. Mně se moc líbí tenhle ten koncept, taky jsem u vás dvakrát vystupoval. A zajímá moment, ještě. To je Láďa Vrábel? Láďa Vrábel, ano. Jestli mě nevidíte, Láďa Vrábel, ano. Ano, Láďo, prosím tě, my jsme si tykali, jsme se potkali v Praze několikrát, tak jsme si tykali, tak já bych byl rád, kdybychom se mohli tykat. Je to možné? Jasně, samozřejmě, díky moc. Já tak děkuji. Tě, prosím tě, když prostě se stane taková věc, že vláda přijme tenhle ten, jak se teď říká, náhubkový zákon, když prostě za dezinformaci budeme moct být trestně stíhaný, co to udělá pro vás jako pro Svobodný vysílač? Já nevím. Abych pravdu řekl, já opravdu nevím, ale toto už se tady řešilo vícekrát, že? To není první případ, kdy se toto řeší. My jsme to nikdy neřešili. My jsme prostě jeli dál stejným způsobem jako teď, protože jiná možnost není. Nenechá se tomu prostě jinak bránit. Prostě je zdál po svým. Nevím, co jiného se může udělat takovýto zákon. Ani nevím vlastně, co tam v tom má být. OK, to, co jsme se vlastně dozvěděli včera od vlády, respektive takhle, ono to přišlo už na začátku roku, přišel dokument z Evropské unie, 49 stránek o vměšování zahraničních subjektů do našeho veřejného prostoru s cílem poškození demokratických principů těch jednotlivých států 27. Ono to je obsaný takovým slovníkem jako v podstatě z minulého režimu, ale v podstatě to samé. Ruská propaganda, která působí na našem území a snaží se tady rozvrátit náš demokratický systém. A ten nový návrh zákona v podstatě by měl říkat, že by mělo být trestné vědomé šíření dezinformací s cílem poškodit demokratické principy státu a bezpečnost státu. To znamená v podstatě, když spadne raketa na Polsko a my řekneme, hele, my si myslíme, že to byli Ukrajinci, tak si myslím, že ta skutková podstata tam v tom okamžiku je. Takže asi takovýmhle způsobem. Já jsem tam zaregistroval jedno velmi podstatné slovo a to je vědomé. Ano, vědomé šíření nějakých informací. Já jsem dnes zrovna s okolností měl pořád tu interakci, fakt si už jsem o tom jenom mluvil a tam jsem i na tadyhle to konkrétně narazil. Vědomé šíření. Pokud někdo vědomě šíří dezinformace, tak je to mainstream. Já nevěřím, že by někdo z alternativních médií šířil vědomě informace. On ty informace totiž ty pravdivé většinou nemůže mít vlastně alternativa. Jak by si chtěl sehnat nějaké opravdu pravdivé, relevantní, autentické informace? To prakticky nejde. Takže my se snažíme, a věřím tomu, že to dělají i tak ostatní, protože není možné třeba někde mít nějaké své informátory z Ukrajiny, který by skutečně tam informovali a i kdyby tam byli, tak to prostě nemůže absolutně obsáhnout a to stejně je kdekoliv jinde. Takže si myslím, že to, co říkáme, tak je na základě nějakých informací, patrně dezinformací, vědomě šířených dezinformací z mainstreamu. Ano, protože tam je to vědomí. Tam je to naprosto vědomě šířený. Takže myslím si, že tady se karta úplně obrací a pokud by chtěli někoho napadat nebo trestat za to, že vědomě šíří dezinformace, tak by museli v první řadě trestat mainstream. Protože my, i když je šíříme, tak to neděláme vědomě, protože nevíme skutečně a věřím tomu, že to všichni tak chápou, všichni posluchači a diváci případně to tak chápou, že nemůžeme mít nějaké opravdu pravdivé informace. Ano, takže asi tak. To je zajímavý pohled, to se bavíme, že jo, o té, řekněme, sekci zpravodajství, protože my přejímáme ty informace od tiskových agentur a od toho mainstreamu, jak říkáš.
Otázka je prostě potom, jakým způsobem se přistoupí k takovým těm věcem, jako nevím, jak to máte vy ve svobodném vysílači, nebo jak to cítíš ty, jestli existuje pro tebe nějaká autocenzura. Z mojeho pohledu všechno, co jsem zatím kdy chtěl říct, tak jsem řekl, ale ta autocenzura existuje u mě a pořád se pohybuju po tenkém ledě nebo na ostří nože, a když mluvím třeba o takových záležitostech, jako je Rusko versus NATO, Ukrajina versus Rusko a ty konflikty, které tam probíhají, tak pořád prostě tam vzadu mám jednoho vyhodnocovatele, který na to kouká a pořád se dívá, jestli nemůžu porušit nějaký zákon, jestli nemůžu být obviněný z něčeho. Máš to třeba taky takhle, jako že se musíš kontrolovat, aby si neřekl úplně naplno, tak jak si třeba povídáš doma s manželkou? Nemám to tak, protože já nevím, jaký jsou ty zákony skutečně. Já se řídím prostě nějakýma zákonama, které jsou logický, které jsou jasný. Dal by se říct takovýma těma vesmírnýma zákonama, ano. Každý ví, co může říct a co ne, co je, co opravdu škodí a co neškodí. Jestli něco škodí tomuto systému, když člověk řekne pravdu, já to nevím. Ano, čili já to tak nemám, já to tak nastavený nemám. A díky tomu možná se mi stalo to, co možná ani nevíš ty, ale je toho prostě, nebo bylo toho plný alternativní média, dokonce jsem byl i na mainstreamu, jak jsem byl souzený za to, jak jsem chtěl pomoci matce v nemocnici. Ano, tady v plzeňské nemocnici. Tak za to jsem byl souzený a hrozilo mi až 8 let zašíření prý poplašné zprávy. Představ si to. Takže když jsem jednou udělal skutečně autentickou nahrávku, autentickou reportáž nemocnici, tak to vyhodnotili jako šíření poplašné zprávy. Jo? Takže vidíš tady, prostě, Láďo, jak to všechno je. Člověk skutečně nemůže to všechno znát. Když to nakonec někde udělá autentický, tak to vyhodnotí jako něco špatného. Mimochodem byl jsem osvobozen, ale státní zástupce se odvolal, A jde to znova. Od února to pojede znova a budu znova souzen za to samé, že jsem prostě šířil poplašnou zprávu, když jsem udělal skutečně autentickou reportáž z nemocnice na covidovém oddělení. Takže asi tak. Prostě s těma pravdivýma zprávama je to těžký z obou dvou stran. Nenechá se věřit ani tomu, co říkají na mainstreamu, a nenechá se věřit ani tomu, co říká alternativa, protože ta si stejně si musí člověk na alternativě domýšlet ty věci podle svých zkušeností, podle toho, jak se chová okolí, jak se chovají všichni okolo. Takže co s tím prostě chceš dělat? Rozumíš, jo? To je velmi těžká situace. Čili vím, že alternativa vědomě nedělá nepravdivý zprávy a překroucený. Ale dělá to vědomě, to dělá mainstream. Takže tady se situace obrací, pokud by to mělo být v pořádku. No, co mě se týče, tak jsem prohlásil před, nevím, pár měsíci, když mi psal, myslím, že to byl pan Valášek nebo někdo takový z Aktuálně, to jsou tyhle ty z mýho pohledu úplně nejhorší novináři mainstreamu, a ptal se mě na nějaké informace, tak jsem mu psal, že by ho spíš mělo zajímat, že až se režim otočí, až se otočí politický směr, tak hodlám zřídit nějakou agenturu nebo komisi pro vyšetřování zločinů proti lidskosti páchaných novináři, protože z mýho pohledu přesně to, co říkáš, ten mainstream, prostě to jsou z velké části lidi, kteří jsou zaplacení za to, aby vědomně šířili propagandu, ano, a dezinformace zároveň, že jo, z velké části propagandu. Ano, proto mě v tom zákonu ubližují i lidem, že jo, jako co nevím, jestli se taky stal, potom asi se taky stal obětí toho mainstreamu, ale to není příjemný, když člověk o sobě čte a dívá se na televizi a vidí ty lži prostě každý den, to není opravdu příjemný. Ano, ale utvrdí ho to v tom, že opravdu lžou, protože sám dobře ví, jak to všechno bylo. Ano, takže vidíš, jak prostě oni opravdu lžou a opravdu vědomě překrucují informace. Proto říkám, že mi velmi zaujalo v tom navrhovaném zákonu to slovo vědomě. Ano. V tom případě alternativa je z toho venku. To totiž ty informace mít nemůže, ty pravdivý. Čili nemůže vědomě překrucovat. Není možné. Má je, říkají, že mají oni. A oni vědomě lžou. Nikoliv teda alternativa. Já si myslím, že to je celkem logický.
Zajímavý pohled, díky. Určitě to budeme zkusit použít, když budeme potřebovat správníkama tu věc. To je určitě zajímavý pohled. Pavle, moc děkuju za tvůj čas, přeju moc krásný večer a vážení přátelé, zůstaňte nám věrní, protože vás čeká ještě spousta hostí. Jenom jestli mohu ještě chviličku něco říct, takový příklad, co jsem dneska zjistil. Zajímavá věc, dneska jak jsem skončil to vysílání, tak jsem přišel domů a moje manželka říkala, hele, já jsem si nemohla najít na telefonu svobodný vysílač. Já jsem říkal, jak to, že ne? No tak jsem tam na to skočil. A ono to tam opravdu se ukázalo www.svobodnyvysilac.cz, jo, tak se tam ukázalo, že když se na to kliklo, pozor, teďko tam byly takový ty keci, jako svobodný vysílač je dokázáno, že šíří lži a že pomáhá, já nevím, Putinovi a takovýhle keci. A to všechno prostě od začátku až do konce samá lež. Jo. A teď na závěr samozřejmě tam bylo dvě tlačítka. Jedno skoro nebylo vidět a to druhý, tam bylo napsáno zpátky do bezpečí. Červeně pěkně, zpátky do bezpečí. A to druhý, to bylo takový šedivý, že tam ani nebylo napsáno, vůbec to člověk nemohl přečíst, o co jde. A tam bylo napsáno ignorovat. Jo. Ale to nebylo přečtení. Když jsem si to uvědomil, tak jsem si říkal, no tak evidentně, kdo toto vidí, tak si musí říct, sakra práce, co to je za lidi, co to tohle to říkají. Oni je tam zpátky do bezpečí, to znamená, že když na to člověk klikne, tak už se v životě na svobodný vysílač nedostane. Ano, protože ho to zablokuje totálně. Ale zablokuje si to sám, oni řekli, že to zablokoval sám. Ale jak to mají takhle mazaně prostě udělený, ale co to je za lidi, který takhle uvažují? Prostě to ignorovat tam hodí naprosto neviditelně a tam to tam vyznačí, aby tam každý na to klik. Co to může být za lidi? Jaký můžeme věřit všechno, co tam píšou předtím. Tady je třeba, takhle je třeba uvažovat. Jo? To se jenom chce říct k tomu a už se s váma loučí. To je, Pavle, naprostá brutalita a ještě, když jsme se tady bavili o tom návrhu zákona, tak on má ještě druhou část a to je 50 milionů pro ověřovatele faktů a 100 milionů pro nezávislá média. A 50 milionů právě dostanou ročně ty lidi, kteří dělají tadyhle ty věci, že píčou o vašem svobodném vysílači tyhle ty nesmysly a lži. Nejenom o svobodném, no to jako i Cimpr Campora podobně, že víme o koho jde. Takže co si budeme povídat, já jsem ho viděl s Bobou Žikovou a úplně mi to stačilo, ten člověk prostě není úplně v pořádku a on to o sobě ani netají, takže asi tak. No a druhá věc, jestli ještě opravdu mohu, velice zásadní věc, taky jsem o tom hovořil dnes. Já nevím, jestli jste to slyšeli taky, ale prý sociopat a psychopat dneska už není ta diagnoza, čili lékaři, psychiatři, už to nějakým způsobem už nepoužívají a to z jednoho prostého důvodu. Psychopatickými a sociopatickými lidmi se stala v poslední době podle starých kritérií, podle starých diagnóz až 80% obyvatelstva lidí. Takže co se stalo? Kdyby to dál používali, no tak už by prostě to byl velký problém, protože nemůžou říct, že 80% je psychopatických a sociopatických a to jsou většinou ty lidi, kteří jsou různě v těch funkcích a tak dále, ale i někteří normální. No tak proto to museli zrušit a vymysleli úplně jiný diagnózy a tohle to zrušili. Ale výsledek je ten, že se psychopatie a sociopatie stala normou. Dneska se to bere jako norma. Ano? A všichni ty psychopati a sociopati, kteří jsou nastrkaný, nalezlí v těch těch funkcích, no tak teď soudí ten zbytek lidí. Ano? Ty, kteří zůstali normální. Ale ty už normální nejsou. Tady je vidět krásný ten paradox, jak to funguje. Ale opravdu toto je velmi nebezpečný a opravdu se s tím nechá velmi těžko bojovat a prakticky boj není možný, protože jestliže většina, která se stala normou, a jsou to sociopati a psychopati, no tak co s tím, pánové? A já vidím opravdu jediné řešení. Prostě s tím nebojovat a prostě jde o to, že s tím, co se nechá bojovat, nebo se nechá udělat jenom tak, že lidi začnou uvažovat a přemýšlet jinak. Jinak to nemá řešení. Jo, takže toto je velmi důležitý.
Já vím, Láďo, že konkrétně si teda posloucháš, je důležité, že co si všechno udělal, je to úplně super a ještě musím říct, že jsem člověk, který prostě říkal, že už v životě volbám nepůjde, vzhledem k tomu, jak to dopadlo loni a to s tím volným blokem a podobně, no to hrozný, prostě šílený. Jsem se nechal tenkrát ukecat. Ale teď jsem viděl tvoje video. Hovoří revolucionář Ladislav Vrábel. Krátký celkem video, kde mluvíš o tom, jak to, koho doporučit k tomu volbám na prezidentský kandidát a mluvíš tam o Baštovi. A mě to docela oslovilo, protože to je opravdu docela zajímavý a já jsem si řekl, snad ten člověk mi ukecal ještě jednou, že to půjdu zkusit. Opravdu, ale už jsem říkal, už nikdy. Ale to má docela logiku, protože s tím, já nevím, jestli to bylo v tom tvým videu, ale bylo tam řečeno, že je to kandidát SPD a ty volilo přes 500 000 lidí, samozřejmě. A když se k tomu přidá ještě, já nevím, dalších 500 000 lidí, kteří vůbec by k volbám nešli nebo volili někoho jiného, nějaký jiný straničky tenkrát, tak by tam je tam šance, že ho bude volit přes 1 000 000 voličů. A to už by se sakra mohl dostat do druhého kola, hlavně proto, že ten zbytek, těch 8 lidí, to jsou všechno aspeňáci, že jo? Takže o ty se rozdělí ten zbytek, řekněme těch 3 000 000 voličů, který půjdou k těm volbám. A v tu chvilku ten Bašta má neskutečnou šanci se tam dostat. Takže budiš. Otázka je, jestli to k něčemu bude. Tak. A to je asi tak všechno, co jsem chtěl říci. A děkuji moc a mějte se moc krásně. Jenom se zeptám. Díky. Já vůbec nevím, kde se to vysílá tohle. Na YouTube, napiš Petr Bureš TV a uvidíš se tam. A super, děkuji, mějte tak, hezky. Díky, ahoj. Díky moc a letíme na dalšího hosta, protože... Děkuji moc, taky loučím se a chtěl bych potom s tebou mluvit o tom soudním procesu, kdybychom se mohli spojit, ale děkuji moc zatím. Dobře, když tak mi zavolej, jo? Děkuji, ahoj. Díky. Tak. To byl náš další host. Láďo, je to tvoje na chvilinku. Já se pokusím dohledat dalšího neméně zajímavého hosta z neméně zajímavého a známého média. Jinak Karel, díky ti moc za příspěvek. Přátelé, moc krát vám děkuji za vaši podporu, za to, že už je tady 1065 lajků a je nás téměř 2600 právě v tuto chvíli. Takže čísla nám samozřejmě neuvěřitelně rostou. A za moment tady máme dalšího hosta. Tak přátelé, dostanu se teda k tomu, když už jsme nakousli tady, nebo Pavel nakousnul kandidaturu pana Bašty. Co mě se týče, tak jsem původně vůbec si nemyslel, že bych volil pana Baštu. Víte dobře, jsem to na Václaváku zkoušel ptát se různých lidí, kandidátů na prezidenty, kdo by v podstatě s tím naším plánem Česká republika na prvním místě mohl pomoct a odvolat vládu. A když jsem potom četl, že pan Bašta v případě, že by vláda Petra Fialy dělala útočnou válku, takže by nevypsal mobilizaci, tak jsem si říkal, no to je na mě takový trošku takový kliše, jako že prostě ta útočná válka vždycky bude udělaná tak, aby jsme byli napadený. To prostě říká jen tak. Jenže potom se ke mně dostal leták, že on tu vládu chce odvolat bezpodmínečně. Tak jsem mu zavolal, zeptal jsem se ho na to a on mi svatosvatě prostě řekl, že tu vládu, když bude zvolený, že ji odvolá bezpodmínečně, že prostě když bude zvolený, že ji odvolá. Takže nemůžu dát ruku do ohně za pana Baštu, prostě neznám ho. Mluvil jsem s ním jednou po telefonu a dvakrát jsem s ním psal SMSku, ale prostě po tom, co mi to řekl, tak si myslím, že to je, že neskusit to, že byla obrovská škoda to neskusit, protože my jsme udělali obrovský úsilí, my všichni, co jezdíme na ty demonstrace, aby jsme se zbavili téhleté vlády, kterou tady dneska máme, a jestli tohleto je možnost, no tak k čemu jinému by nám prezident byl, než zkusit prostě tadyhle tu možnost, jo? Takže za mě prostě je to jasná věc. A jak říkal Pavel, jestli 500 000 SPD, dalších 500 000 lidí určitě sleduje tyhle ty videa, co dělá Peťa Bureš a ostatní, nebo my ostatní, co děláme, tak tam ta reálná šance je, z mýho pohledu je. Je to jenom otázka jedné věci, a to je důvěra v tom, že tomu může vyjít. Takže je to na každém z nás.